Vítejte na kanále For Speedy Pause. Blíží se Vánoce a tak tady pro vás mám jedno video s tipem, co koupit vašemu hafanovi. Tentokrát se podíváme na balíček, který jsem objednala v Loipe. Tohle video není sponzorované, všechno jsem si koupila za svoje, bohužel teda, ale aspoň vám na rovinu můžu říct, co si o tom myslím. Tak pojďme na to. Loipe neboli www.loipe.cz je český e-shop, který založili manželé Ciprovi. Narazila jsem na ně úplně náhodou, když jsem v Praze objevila psí kavárnu z téhož jména a zamilovala jsem se do ní. Do kavárny můžete samozřejmě se psem, jsou tam spousty věcí, které se můžete vyzkoušet, koupit, je tam výborná káva a konají se tam i různé semináře a podobně, takže za mě super místo v Praze, když někdy budete mít cestu. Z Loipe kavárny mám koupené třeba všechny Vespo hračky, které jsem tady ukazovala. Tentokrát jsem ale žádné hračky z Loipe nekupovala. Na Loipe se mi líbí, že mají opravdu kvalitní věci a tak se tady nejraději objednávám pamlsky. Líbí se mi, že kromě masové kapsičky a kromě himalajské kostičky, která je v obalu z bublinkové folie, protože je hodně křehká, jsou všechny věci zabalené v ekoobalech. Pamlsky se prostě prodávají na váhu, takže si přesně můžete namíchat různé mixy na váhu, tak jak vám vyhovuje. Dostanete je v takovéhle papírové krabičce, která vám může posloužit třeba jako nějaký zásobník a zároveň pak máte ještě v ochranném sáčku, který je ale plně rozložitelný, což je za mě super, používám ho na bobky. Fakt se mi hodně líbí, že na tohle myslejí, že to mají takhle domyšlené. A prý, že nám od Loipe nepřišla tentokrát žádná hračka, no tak vidíte, přišla nám krabička. Ne, teďkon vážně, pokud jste viděli moje video o domácích interaktivních hračkách, tak víte, že já krabičky používám velmi ráda a v tomhle případě dokonce, jak byly voňavé od těch pamlsků, tak jsem ty pamlsky nemusela ani použít, takže pokud hledáte nějaký enrichment bez pamlsků, zkuste krabičky. Nicméně zpátky k obsahu, koupila jsem teda balíčky namíchaných pamlsků a jako dárek jsem ještě dostala takhle vzorek jejich pamlsků, takže super na vyzkoušení věcí, které jsem třeba neobjednala. Vzorkový balíček pamlsků jsme využili na trénink 4 pacek do krabice. Znáte to na ten triček? Tahle krabice od Loipe je na to úplně jako stavěná. Pokud triček neznáte, začátek je velmi jednoduchý, stačí pejska navést pamlskem do krabice. Pokud nepoužíváte metodu navádění pamlskem, ale shaping, můžete zkusit našejpovat. V takovém případě položte krabici před pejska a počkejte, co s ní vymyslí. Oceňujte, pokud se dotkne krabice packou, dvěma packama, pokud do ní vstoupí a nakonec, pokud si do ní sedne. Krabice taky skvěle poslouží místo targetu, pokud trénujete změnu poloh pro obedience, například jako tady my, ze sedu do stoje. A teď už se pojďme podívat na to, jaké pamlsky jsem konkrétně objednala. Začneme u naší oblíbené himalajské tyčky. Ta nám přišla takhle v ochranné folii, protože je hodně křehká, jak už jsem o tom mluvila. S himalajskými tyčinkami z Loipe mám dobrou zkušenost, že nemývají ty vzduchové bubliny, které by je dělaly velmi křehké a velmi snadno lámatelné. V Rexy jedna takováhle kostička vydrží dlouhé hodiny, nicméně já to dělám tak, že ji vždycky kostičku půjčím na nějakou dobu na kousání a pak ji zase vezmu. Tímto způsobem nám vydrží i několik týdnů a ta velká velikost i měsíců. V Loipe kupuji také balení granulek Kaniko v různých příchutích. Tyhle ty granulky používáme ne jako granulky, ale jako pamlsky nízké hodnoty, jak jsem o tom mluvila ve videu o odměňování a hodí se skvěle třeba na čuchací kobereček, jako je tenhle. Ačkoliv mají granulky poměrně nízký obsah masa, obsahují pouze 35%, Brexence z nějakého důvodu strašně voní a chutnají, takže super. Jako plnohodnotnou stravu bych to asi nedávala, ale takhle na to čmuchání a baštění si myslím, že za 130 korun za kilo to stojí za to. Pojďme se teď podívat na jednotlivé druhy pamlsků z Loipe. Všechny tyto pamlsky můžete koupit také v kavárně Loipe a na internetu je najdete v sekci pamlsky, namíchej si pamlsky. Úplně vlevo jsou tenké plátky jehněčí odměny s treskou a hovězí odměny s treskou. Oboje obsahují asi 71% masa plus 23% tresky.
100 gramů, to je velká spousta pamlsků, vyjde na 80 korun. Tyhle pamlsky jsou takzvaná mořská kachna s 80% kachního masa a 15% tresky. Tyhle pamlsky opět vychází na 80 korun za 100 gramů, ale jsou těžší, takže jich je za tu cenu méně. Keksíky z vzorkového balíčku a vychází na 40 korun za 100 gramů. Já osobně bych je ale nekoupila, protože na prvním místě ve složení jsou obiloviny. Brexuly nicméně moc chutnaly, takže pokud třeba máte pejska se specifickými potřebami, můžete je zkusit. Druhá kostička z vzorkového balíčku je psí touha losos. Ta začíná ve složení masem a živočišnými vedlejšími produkty a vychází také na 40 korun za 100 gramů. Vzhledem ke složení běžně tyhle pamlsky nekupuji. Jako další je tady treska s kachnou k nakousnutí. Obsahuje 55% kachního masa a 40% tresky. 100 gramů vychází zase na 80 korun a já mám tyhle ty pamlsky moc ráda i pro naši tajmyšku, protože vždycky okousává to masíčko. Na rozdíl od jiných pamlsků podobného toho, tyhle nemají jako základ hovězí nebo bůvolí kůži. Takové bych v životě nekoupila. Mohou totiž být pro pejska životu nebezpečné. Tyhle pamlsky kůži neobsahují a jsou tak bezpečné. Dalším pamlskem je divoká kachna. Ta má jako složení 100% kachního masa a 100 gramů vychází zase na 80 korun. Tenhle pamlsek se neúplně snadno láme, takže není úplně vhodný jako pamlsek výcvikový. Twister kachna treska obsahuje 55% kachního masa a 30% tresky, z 85% je zase slušný pamlsek. Spolu s posledním pamlskem, šťavnatou kachnou z 95% kachního masa, je ráda používám do kvizlu. Oba pamlsky jsou taky skvělé jen tak do kapsy na procházku, skvěle se totiž porcují. Jak jsem říkala, tyhle podlouhlé pamlsky používám ráda do kvizlu. Můžu udělat různé obtížnosti, takže si Brexinka vždycky přijde na své. Samotná šťavnatá kachna se lehce chytne a vytáhne. Za to divoká kachna, ta se dostává ven hůř. Jako poslední tady mám tuhle masovou kapsičku. Obsahuje asi 37% masa a vedlejších masových produktů a stojí 29 korun. Nosím ji všude sebou jako takovou KPZ-ku. Tak tohle jsou pamlsky, které jsem nakoupila v Loipe. Jak vidíte, ještě jsem tam koupila čichací dřívka, ale o těch si povíme zase někdy jindy, co s nima. Já se na vás budu těšit zase v dalším videu. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte nám like a odběr a mějte se fajn. Thank you.